Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa. Dneska si spolu budeme povídat o CC krémech, což je hodně podobný produkt BB krémům. A o BB krémech jsme si vlastně povídali v jednom z předchozích videí, takže já na to dneska navážu. Povíme si, jaký je vlastně rozdíl mezi BB krémem, mezi CC krémem, k čemu vlastně ty CC krémy slouží, no a jaký krémy jsem otestovala. CC krém nebo CC krém je vlastně anglicky color control cream nebo color correcting cream, což je vlastně krém, který by tu pleť měl barevně sjednotit. Stejně jako vlastně a ty BB krémy, což jsou takový jako zkrášující balzámy, pokud bychom to měli volně přeložit z angličtiny, tak i ty CC krémy obsahují vlastně UV filtry, hydratační, rozjasňující složky, ale zároveň teda i složky, které bojují se začervenáním a jsou tím pádem vhodný i pro citlivou pleť. Vedle hydratačních a rozjasňujících složek mohou vlastně i ty CC krémy obsahovat pigmenty, to znamená, že je můžou trošičku vlastně zastoupit make-up a malinko zakrýt nějaký nedokonalosti nebo třeba mírný začervenání. CC krém se vlastně cíleně zaměřuje na nedokonalosti a taky na jejich příčinu, to znamená, že třeba bojuje se začervenáním nejenom tím, že to trošičku vlastně schová tou krycí složkou, ale zároveň teda bojuje s tím, proč to začervenání vzniká. Takže vlastně obsahují složky, které redukují ať už teda začervenání nebo třeba různý pigmentový skvrny, případně jiný barevný nesrovnalosti na té pleti. Já vidím tu největší výhodu v tom, že mají hodně lehkou texturu, takže na té pleti nejsou vůbec cítit. Zároveň jsou vhodný právě i pro pleť citlivou nebo třeba zralou, protože nelezou do vrásek. A co je za mě taky velká výhoda, tak je vlastně to, že ten CC krém může zastat práci jak teda hydratačního krému, tak séra, tak třeba make-upu nebo korektoru. Já začnu CC krémem, který znám úplně nejdýl. Je to vlastně CC krém, který jsem začala používat už v pubertě, když jsem vlastně měla úplně první problémy s takovým jako jemným začervenáním. A je to CC krém od značky Mixa. Tenhle CC krém obsahuje SPF 15, což je teda nižší stupeň ochrany, ale myslím si, že na to běžné nošení nám bude stačit jak teda v zimě, tak v létě. Je to teda sklidňující péče proti začervenání, zároveň to složení je hypoalergenní, takže se opravdu nemusí bát ani citlivá pleť. Zmírňuje zarudnutí vlastně díky složkám, které jsou známé pro svý sklidňující účinky, ať už je to třeba květ arniky nebo vitamin B3, případně teda kofein, který s tím začervenáním teda hodně bojuje a je to vlastně známá složka, která proti tomu začervenání by měla skvěle fungovat. Tenhle krém není mastný a vůbec nelepí, ale zároveň teda neobsahuje žádný pigmenty, takže je to jenom krém a vlastně co se týká krivosti, tak tenhle krém tu krivost vlastně té pleti nedodá. Je to teda CC krém, který nekryje, ale tu pleť krásně projasní. Další CC krém, který jsem zkoušela, tak je od značky Lumene. Je to konkrétně Nature Perfection CC krém s SPF 25. Já tady mám odstín Fair a Medium. Ještě dělají potom jeden tmavší odstín. Tohle je jeden z těch CC krémů, který teda kryje hodně jemně. On je vlastně bílej a potom, co ho rozetřete, tak vlastně lehce sjednotí tu pleť. Určitě to není žádný velký krytí, protože to neschová výrazný začervenání, nějaký pupínek nebo třeba nedokonalosti. Takže tam je potom potřeba použít korektor a pudr, pokud budete potřebovat schovat něco trošičku výraznějšího. Z těch CC krémů, který tady teda dneska mám, tak kryje úplně nejméně, ale zároveň je teda ta pleť hodně projasněná. Myslím si, že tenhle krém úplně skvěle hydratuje, je to vlastně hodně cítit i na tom, když vy si ten krém na tu pleť nanesete. Trošičku vyhlazuje, takže je to určitě skvělý tip pro zralou pleť, pokud už vás trápí třeba první vrásky, nebo nechcete, aby vám make-up zalezal do vrásek, tak si myslím, že obecně CC krémy jsou na to úplně skvělý. Co se teda týká potom těch pigmentů, tak jak jsou hodně lehký, hodně jemný, tak ty se teda přizpůsobí každému tónu pleti.
Tam potom záleží na tom, jestli máte hodně světlou pleť nebo teda tmavší. Pokud tmavší, tak bych určitě volila ten tmavší odstín. Je hodně lehoučkej, tu pleť vůbec nezatěžuje a musím říct, že teda nádherně voní, i když teda po nanesení to na té pleti není vůbec cítit. Má SPF 25 a co vlastně u tohohle CC krému oceňuju, tak je přírodní složení, protože a vlastně produkty Lumene mají až 97% složky přírodního původu. Potom tady mám CC krém, který si myslím, že oceníte hlavně teda v létě nebo na dovolený, protože tenhle CC krém má teda SPF 50, což je teda ta úplně nejvyšší ochrana, kterou vy té pleti nebo pokožce můžete dopřát. Konkrétně je to teda CC krém od značky Decléor. Tenhle CC krém má podtón jemně do růžová, ale když ho vlastně rozetřete, tak ten podtón není vidět, takže se nemusíte bát ani v případě, že máte tu pleť do žluta nebo třeba do olivova, protože ten podtón je opravdu jenom takovej lehoučkej a ten nádech do růžova je vlastně vidět jenom, když třeba porovnám víc těch odstínů nebo víc CC krému, který mám doma. Kryje drobný nedokonalosti, ale co bych řekla, tak u tohohle CC krému je specifická taková hutnější textura. Je vlastně hodně cítit, že tenhle CC krém je hodně hydratační, takže je za mě určitě vhodný pro pleť suchou, dehydratovanou, případně zralou. Pokud máte pleť smíšenou nebo masnou, tak si myslím, že bude potřeba použít pudr, protože opravdu ta hydratační textura je vidět na té pleti i potom rozmazání a to projasnění je poměrně výrazný. Tím, že já mám tu pleť suchou, tak mi ta textura a tenhle CC krém teda vyhovuje hodně. Já vlastně tu hydrataci potřebuju především, když se přechází ze zimy do jara a potom právě z léta na podzim, kdy ta moje pleť té hydratace potřebuje opravdu hodně. Takže já jsem spokojená i s tím, jak ten CC krém vlastně na té pleti vypadá, že mám opravdu po celý den pocit, že ta pokožka je skvěle hydratovaná. No a pokud byste chtěli CC krém, který teda bude mít žlutej podtón nebo řekla bych takovej neutrálnější oproti právě tomu CC krému od značky Decléor, tak to je CC krém od značky Bourjois a nebo potom CC krém od značky Osiris, což je teda pro mě úplně neznámá značka. Já jsem vlastně tuhle značku neznala až do té doby, než jsem začala testovat jejich CC krém. I přesto, že to je teda hodně levná značka, tak si myslím, že ten CC krém není teda vůbec špatný. No a co se potom týká CC krému od značky Bourjois, tak to je skvělej CC krém. Já mám odstín 31 Ivory, což je teda světlý odstín. Myslím si, že odstínově to bude skvělý i právě na zimu, protože tenhle CC krém je opravdu hodně lehoučkej, hodně světlej a oba dva se tý pleti krásně přizpůsobí. Oba dva tyhle CC krémy jsou si a tím výsledkem hodně, hodně podobný, mají vlastně i stejnou ochranu proti sluníčku, mají SPF 15. Pokud bych to teda měla nějak shrnout, tak já si myslím, že ty CC krémy jsou vhodný pro vás, pokud máte pleť citlivou, zarudlou, pokud opravdu reaguje na spoustu kosmetiky a chcete vlastně s tím začervenáním nebo s tím zarudnutím, s tou vlastně alergickou reakcí bojovat, tak si myslím, že ty CC krémy jsou určitě skvělou alternativou, protože dokážou vlastně ty nedokonalosti trošičku schovat a právě bojujou s tou jejich příčinou. Můžete si vybrat vlastně CC krémy, které obsahují pigmenty, které vlastně ty nedokonalosti trošičku schovají nebo tu pleť sjednotějí, a nebo potom můžete vybírat z CC krému, který vlastně vůbec žádnou tu krivost nemají. Za mě je určitě skvělý, že ty CC krémy chrání proti sluníčku, že obsahují UV filtr, zároveň, že o tu pokožku pečujou a že vlastně ta pokožka je potom taková krásně projasněná a svěží. Určitě mi dejte vědět, jakou zkušenost s CC krémama máte vy, protože já tu zkušenost mám poměrně vysokou. Já ty CC krémy vzhledem k tomu, že mám teda na pleti výrazný začervenání, používám moc ráda. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc hezky, ahoj.